Rád bych vám představil svůj výzkum, který se týká dědičných vlastností různých drobných savců. Konkrétně studuju sady chromozomů v jádru buňky u různých skupin hlodavců anebo netopírů. Ty výzkumy v posledních letech vyústily v několik článků, které jsem napsal se svými studenty anebo zahraničními spolupracovníky. Je to výzkum, kterým se zabývám už velmi dlouho, několik desetiletí, ale stále mě to docela baví. Výzkum cytogenetiky drobných savců je založen na studiu chromozomů v buněčném jádru a stanovení jejich počtu a morfologických charakteristik. Je jednou z cest poznávání genetické úrovně biologické rozmanitosti, neboť sada chromozomů, karyotyp, se může lišit mezi druhy i jednotlivými populacemi. Předmětem představovaného výzkumu, jehož výsledky byly v posledních letech uveřejněny v několika pracích, jsou netopíři a hlodavci z Blízkého východu a západní Afriky. Tato území jsou v tomto ohledu poměrně málo prozkoumána a proto se podařilo cytogenetickým výzkumem objevit nové druhy a formy anebo popsat filogenetické vztahy a příbuznost zkoumaných taxonů. Přínosy tohoto výzkumu nespočívají pouze v základním poznání taxonomie a filogeneze, ale mají také praktickou užitečnost. Drobné druhy netopírů a hlodavců totiž často přenášejí různé patogenní mikroorganismy a viry, které mohou vyvolat nebezpečná onemocnění, přenosná někdy i na člověka. Přesné poznání identity přenašečů zapojených do koloběhu nákazy v přírodě pak výrazně přispívá k nalezení preventivních epidemiologických opatření. Podobně je tomu u hlodavců, kteří škodí v zemědělství a jejich bezpečná taxonomická identifikace je základní podmínkou úspěšnosti zákroků, které takovým škodám čelí. Já doufám, že vás představení tohoto výzkumu zaujalo. Ten výzkum sám metodicky nevypadá úplně zábavně, ale je vzrušující, když se vám díky němu podaří přijít na něco nového, co třeba předtím ještě nikdo nevěděl. Tak to je taková taky velká motivace pro naší práci a my se těšíme, že v ní budeme třeba ještě nějakou dobu pokračovat.